Co jsem někdo padal nebo ne? Kdo to teď nehraš? To chcete na svoji hru jenom. No však já, tak to je o mojí hře, že jestli jsem někdo padal nebo ne. OK, mám nejlepší loot. Hej, Frogo, čau. Mám ho. Střílej mě, tě blabuško. Mě prostě bude střílet, kámo. No dá. Ty když dáš win, máš 50 bodů, jo? Ne, to nemáš. Za win je 65 asi. Jo, tak za ty poslední placementy bude víc, jo? Ježiš, tady tapek do píči. Kamo, co mi dal? On je pušu, já to jebu legit, kámo. Nepušu mě prosím, nebo jich dám kokot. První zónu mám úplně co nejvíc pár zónů. Ty píče, to je síla. Kámo, tady ten typek hraje píčus. Mary. Já jsem úplně v kundě, já jsem myslím, kámo, dvě s těma trána, úplnýho kokota zas. Jakože fightej? Jo. Co jsem si dělával to? Ani grifa, ani hodil prostě gen do píči. To je nevíc na píči, když prostě rozfightíš týpka a nezabiješ ho. Takže si vejsl mec, vejsl shieldy, kámo. No ale já jsem po něm jenom vystřelil, když plaval, kámo, a on mě hází gen na bejsku a všechno zas kokot. Nice. Počkej, to jako už chcípl. To mě neříkej, že fightěli dvě sekundy. Dobrý. Jak letí? Mám potřeba bych nějaký kill, nějaký vyžrat, ale. Pojď je nalejt, idiota. Já mám bounce recount, to je v kundě, ale. Nemám nic. Potřeba někoho zabít. A jediný co mám, tak jsou minička. A nemám tady shield, do piče. Vyjdeš někdo ze Starku? Jelej, snaž se. Snažím se bro, dělám maximum, kurva. Zastřelit nějakou mršinu bych potřeboval. A oh, prosím, ať mám zónu. Hraš jak Guinness. Kurva. Uklidníme to tady. Doufám, že ten týpek má bounce pad. Já jsem docela deadman. Oh, nice. Oh, dává shockwave. Oh shit, aloha, dělám máma, kvěle. Mám na piču tu konu pod sebou. No, dejte někdo bounce pad. Tak píči. Potřebuji jít, kámo. Ten dává taky shockwave. Nice, kamo, prosím, nesprejně.
kurwa, kamo. Ty piciu, dobra, Zonićka. Kurwa, opracowane boks nie ma. Nie baja. Nie baja. Ale jako ja już nic nie mam pomału, no. To wadzi, bro. To już wadzi, ale. Czy to matr mnie zajma skar, kurwa. Ale zmogę być. Je to bídník, ty vole, Harmonis. Jako jsem zabil nějak. Nic nevidím, kámo. Čum, jak to svítí, ta hra, pičo. Tu mám nula matra, no. Máš high boosta? Nemám. Máš kutě na vin? Kdo viděl matro, možná. Come on. No i to nevystřela. Má GG. Jsem za 4 bodů, chilluješ si, bro. Velmi zahraná, dobře hra. Dobrý výkon, pane Šimo. 5 kilo. 5 kilo nalej, není špatný.